Ty si myslíš, že si běž tahat vleky, ne? Teď to má jak... Rozvodáváš brambu, vypadáváš brambor. Telefon. Děkuji, Vlada. Já jsem asi opřený od tu Discoveru, ale. To vidí. A Marek vozil práhy. Ty piče, byl osraný. Viděl ho práh? A on nevyvařoval? A proč tam dal tu lento, protože tam se dává normálně jako počeli, aby se to popřelo. Tak, to je ta špěra. Můžeme to, ne? Bylo to rádi, já